číslo 3, Jaroš Adam na červenu. Medalist Ilya Makarov, first place, junior male, pattern first degree. First place Ilya Makarov, second place Herbert Kindl, third place Tomáš Ondráček, Michal Hlavky. Přijďte na stupně vítězů. Ring číslo 5. Na červenou nastoupí Anton Markovskis. Ring číslo 3. Na červenou Zajec Simon, na modrou Postl Ondřej. Ring number 3. Ringside Zajec Simon, Slovenia. Postl Ondřej, na modrou Blueside. Ring number 4. For the next match, please prepare to the red side. Ring číslo 5. K příštímu zápasu se připraví Sergej Buzkin. Herbert Kindl, Tomáš Ondráček a Michal Hladký. Přijďte na stupně vítězů. Herbert Kindl. Ring number 4. For the next match, please prepare Natskidis Panagiotis and Topola Kamil. Please prepare for ring number 4. Ring number 1 for next fight, please prepare Pluchová Wendy.